Takže ahoj, já si tam další videa a pokud jste viděli moje video, kde jsem ukazoval studio, tak víte, že jsem si chtěl kupovat nový stůl a je to tady. Je to tady, mám nový stůl, konečně mám nový stůl, protože v tom minulém videu jsem vlastně říkal, že mě ten stůl strašně štve a všechno jsem tam tak nějak vysvětloval. Takže konečně jsem si koupil nový stůl, je to Ultradesk frak, černý lomeno červený. Já jsem ho teda trošičku tak nějak rozbalil a chtěl jsem začít podívat, jestli mi přišlo to, co jsem si objednal. Každopádně, ještě než se o to pustíme, tak vás poprosím, abyste dali like a odběr na tohle video, protože většina z vás u mě nemáte odběr a sledujete moje videa, takže tam dejte ten odběr, je to zadarmo a uděláme to velkou radost, díky moc. Zároveň ještě jsem si objednal jednu věc, na kterou taky budu dělat unboxing, takže tady máte rovnou dva unboxingy. Udělám to tedy jako speciál za 2000 odběratelů, protože taky nějak krásně vyšlo. Tak a tady máme, jasně, tady bude asi návod a takovéhle věci, který teda zatím. WTF, kolikrát to tady je? Proč to tady čtyřikrát? Čtyřikrát to stejný. Mimochodem, když jste si ten stůl chtěli koupit taky, tak pozor, jedna věc. Tady takhle má jakoby takhle takový výklenek a v tom obchodě, kde jsem si to kupoval, byl na obrázku výřez ještě tady takhle, stejně velký jako tady. Takže to mělo tady takhle výklenek i tady takhle výřez. Nakonec to má teda jenom ten výklenek, takže je to teda úplně nějak nevadí, ale na obrázku je prostě něco jiného. Takže papíry dáme stranou, prvně se podíváme, co tady je a potom tak nějak zkusím v timelapse složit, protože já si myslím, že to bude trvat celkem dlouho. Nachystal jsem si nějaký šroubáky, viděl jsem tady šrouby, takže to asi nebude úplně sranda. Třeba toto absolutně netuším, co je. Jo, to bude asi ten držák na nápoje nebo tak něco, který asi používat nebudu, ale to nevadí, máme ho tady. Někomu by se mohl hodit, mě teda asi úplně ne. Tohle taky netuším, co je, ale vypadá to, kdyby to byly nějaký kryty na ty nohy, OK. Já se musím snažit dělat co nejmenší kraval, protože jako by to tam bylo docela dost slyšet na tom videu. To úplně asi nechcete a kromě toho ten stůl teda stál 4200, pokud by vás to zajímalo, pokud byste si ho chtěli koupit taky. OK, tady to je plno šroubku, opravdu hodně šroubku, takže to bude celkem, myslím, skládánka tohle. Tohle to opět nevím, k čemu je, ale to se asi dozvíme. A tohle toto by mělo být nějak jakoby na kabely. Mělo by to nějak fungovat, že semka to asi dám prodlužku nebo tak něco, ale to zatím taky řešit nebudem. To je tohle, to mě taky zajímalo. Tady máme USBčka, což je super. A tady jsou pak nějaké další věci, kterým se asi taky budeme věnovat potom. Teď bych se ale přesunul k tomu zajímavějšímu a to bude ta deska a ty nohy, který budeme asi předpokládám skládat jako první. Jasně, tady potřebuju nůžky. Co pak to je? Ty krásy, to je jak rozbalovat vánoční dárky. Přemýšlím, co je co, to taky vůbec netuším, co je, takže. Já nechápu, jak já toto budu jako skládat, jo, když prostě každou druhou věc nevím, co je. A tady už máme nohy, OK. Tady už vím, co je, na toto jsem se díval. A tohleto, prosím pěkně, je podložka. Ta podložka měla být po celém stole a měl jsem si, že tady je i kus desky, ta deska je mimochodem na tři části, takže ta se budeme se taky nějak složit. Takže tady je ta třetí část, ta nejmenší. No a tady teda máme tu podložku, kterou teda zatím asi nechám v tom a dám to někam stranou. Nějak já teda doufám, že to všechno na videu bude dobře vidět, protože tady fakt nemám místo, kde bych to skládal a hlavně absolutně vůbec nevidím na mobilu, co dělám a co vlastně točím. Tak a tady máme desku, OK. Tady jsou ty dvě desky, ty, jak jsem říkal, je to na dvě části, tady máme zase něco. A to ty desky jsou těžší než ten zbytek. Tak a myslím, že to už je všechno, takže to dám pryč a jdeme se teď v timelapse složit.
Dámy a pánové, nebyla to sranda to složit, některé věci jsem tam ani nedával, protože by se to strašně blbě točilo. A jak teda s tou mám složený, všechno jsem tady už pěkně udělal, udělal jsem tady i kabela, dal jsem si semka všechno, co potřebuju. Ještě jsem teda přemýšlel, jak vyřešit světlo, aby to tady mohlo pěkně otočit. Jinak to řeknu, líp to prostě nebude, lepší světlo tady nebude, aby se to líp viděli. Co jsme si k tomu stůlu ještě mohli říct, tak skládání teda, jak jsem říkal, nebylo úplně jednoduchý, celkem to tady trvalo a jinak teda se stále jsem zatím naprosto spokojený, všechno úplně tak, jak jsem čekal, mám tady úplně pěkně místa oproti tomu starému. Pokud jste neviděli mu starý stůl, tak se podívejte na minulý video, který jsem točil a to jsem vlastně ukazoval celý své studio, to jsem měl ještě ten starý stůl. Takže tak, kromě toho tady mám ještě jednu věc a to je jsou prostě nějaký USB hub, nebo jak se to jmenuje, teďko netuším, ale můžu tam prostě zapojovat USBčka do toho a nemusím nikam líst pod stůl, abych to zapojil do počítače, takže tak. Co se týče ty podložky, tak teda jako musím přiznat, že je na ní hrozně rychle vidět prach. Na videu to asi vidět nebude, ale je na ní celkem dost rychle vidět prach, tím jak je tmavá. A jinak teda jako na dotek takhle příjemná. Musím říct, že i s myší se po ní jezdí pěkně, takže jakoby já si vůbec nestěžuju. Strašně velká výhoda, že jsem, tak na to nebude asi vidět. No to asi nebude vidět, ale tady je ta díra na kabely, takže tam jsem vyklimal na všechny kabely a nemám to teď tak nějak šilět. Ještě když si teda vlesu pod stůl, tak vám můžu ukázat kabeláž, některý mu takhle počítat. Můžu vám ukázat kabeláž, kterou možná ještě budu trošku upravovat, ale myslím si, že jinak je to celkem pohodě a takže zatím jsem se s tím plně spokojený. Nemám žádný problém, kdyby samozřejmě nějaký problém byl, tak vám to napíšu do komentáře. Tím už jsme se ale dostali na konec videa, takže pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, komentář. Blížíme se ke 2000 odběratelům, takže určitě dejte odběr a mějte se krásně. Ahoj.